Strana 51, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. O co tady půjde? Vidím tady nějaké pečivo. Vypočítejte, kolik korun zaplatíme za nákup. Aha, a tady v každé úloze máme, kolik jsme čeho koupili. Tak jdeme na to. Tak, Ačko. 19 rohlíků, takže 19 krát jaká cena rohlík je, tohle to, takže 19 rohlíků po 3 korunách, 19 krát 3. Tak jdeme počítat 19, to si rozdělím na desítky a jednotky a vynásobím jednociferným činitelem, takže 10 krát 3 plus 9x3 násobení má přednost. 10x3 rovná se 30, plus 9x3 rovná se 27, 30 plus 27 rovná se 57. Takže za rohlíky zaplatili 57 korun. Výborně, pokračujeme dál. Jedeme dál, Bčko. 11, ale pletínek. Co to je? Preclík, to je preclík, tohle je bulka. no my tomuhle říkáme houska. Takže jestli tomu říkáte pletínka, takže víte, že je to tohle, toto pečivo. Někdo tomu může říkat houska, tak se domluvíme, že budeme počítat toto pečivo. 11 krát a houska, čili pletínka, stojí 9 korun. Tak, teďka už tady ty nožičky dělat nebudu, zkrátíme to trošku. 11 uh, rozdělím na 10 plus 1, 10 krát 9 plus 1 krát 9, tak a tyhle ty. Výsledky dílčí si napíšu tady na to. 10 x 90 plus 1 x 9 9. 90 plus 9 rovná se 99. Jdeme na C, no počkat, nejdeme na C, zkontrolujeme. Výborně, máme dobře. Tak, C, 15, 15, 15 preclíků. Takže to je tohleto, to je bez diskuze a preclík stojí 5 korun. Tak. No a ještě si ten výpočet stížíme, teďka tam nebudeme psát ty dílčí výsledky. Rozložíme 10 x 5 plus 5 x 5. Tak, 10 x 5 rovná se 50, 5 x 5 25, čili 50 plus 20 Pět, rovná se 75. Takže za ty preclíky tady utratí 75 korun. Výborně. To nám to jde. Jdeme dál. Jsme u D. D. 13 bulek. To jsem tady. Tak. Toto je bulka a tři... bulky jsou po 7 korunách. Tak. No a tady už to zkusím v hlavě. Takže 10 x 7 rovná se 70 plus 3 x 7 rovná se 21. 70 plus 21 rovná se 91. Takže za ty bulky někdo zaplatí 91 korun. Je to tak. Tak a teďka ještě jednou vám ukážu Ečko. A to už nechám, to už nechám na vás. Takže 17 rohlíků. 17 a rohlíky, ty už jsme počítali, to je po třech korunách. 17 krát 3. Tak se do toho puste. Tohle plus tohle. Tak a teďka sečteme. Jeden výsledek plus druhý výsledek. Kolik pak vám to vyšlo? Tak, nebudu tam nic psát. Jsme u Ečka. 51. Výborně. Takže za 17 rohlíků zaplatili 51 korun. Já si myslím, že zbytek dokážete dopočítat sami. Budete počítat, no, kterým způsobem, jestli tímhle dlouhým, tímhle tím malinko kratším, ještě A nebo vůbec v hlavě, to už záleží na vás. Hlavně, aby výsledek byl dobře. No a další úkol, No, co kdybyste šli s maminkou nebo s tatínkem na nákup, podívali se, kolik čeho kupujete, no a zkusili spočítat, kolik vás to stojí, ten váš nákup. To by mohlo být taky zajímavé.